Proč mi neodpovídáš? Proč mi neodpovídáš? Proč na mě takhle? Já ti mám to máš jedno, ale teď jsem potkání na uhodě ještě jednou mi zavoláš a zavolám já tobě, ale z mýho mobilu. A moc pěkný mobil to teda nebude, mám teda na prošlo Nokiu, jo. Tipni mu to. On tam mluvil. To víš. Ty vole, ty... On zamluvil. A co říká? Já nevím, mám to vzal. Ty netoč. Ty ticho, ty netoč. Pojďme tančit. Počkej, no, až to nás zase jenom víc fotbalál. To jde? Ty vole, to nemá ani ten mobil za 14 000. Mrde. Já jsem zavolal. To nejde. Už mu to řekneme konečně. Nebo si chceš ještě hrát? Počkej, já čuji, že to chvíli to fotbalá. To se dá dát předstíranýho. A když to pod dubou podržím, jak já jsem dělala. Ale buď to byl furt ticho. Ale vše se promluv. Mě to zavoláš, jo? Zmáčkni si dlouho tady to tak na boku. Předstíranýho. Tak kdyby ti nikdo nevolá. To vypni. Kaž už za chvilku bude volat. Zvedni mu to a zase si s ním mluv. Ach jo. Já si zavolám. Vypnu tě předstíraný hovor. Už se to vypíná.